sousedky v domě, nedaj-li medaj-li, že je po mně. Co jsem se načekal, ona nepřišla, prej na mě náhodou žádná nevyšla. Já jsem se těšil na tu medaili, daj-li mě, anebo nedaj-li. Kdybych se náhodou znova narodil, tak bych se zmačkal a pak zahodil. Anton Špelec, ostrostřelec, toho když to popadne, poručí si Liguer, pak to špatně dopadne. Já bych do toho kop, ta medaile bude můj hrot.